De hecho, ya son una gran hora, son gran hora de sofistante, no son de la que era gente, yo. Ojalá no vi a Moreno, todo yo. Vamos para světla, jedničkou jdeme a jdeme. Wow! Tak jdeme. Tak jo. Máme ostrova plenárně. Tak jo. Ne? Bunker doleva. Bleh. Tak. Tady naše linka. Zabrzdíme. Co mě nám ještě kolik zás má certifikát driver? Z téhle hry, já mám teda. Co postupně udělal na mobilu. Zavřeme dveře a jdem. Tak. Další mobilovská. Tak, teď bude náměstí Svatopluka Čecha. Tak jdem. Už tady trošku zabrzdí, tak jsme neulejili. Nice. Jsme na konečný. Dám si ještě lidi zpátky. Tak.
bude náměstí Svatopluka Čecha. Jo, tak to jsem trošku přijal. Mám formu na hlavě. Přistám! No, přistím! Tak myslím, že jsem třeba, protože jsem to tak trošku pokazil. Tady se nám předposlední. Jdeme dobře. Tak. Tak, zabrzkíme. Já doufám, že se vám teda video líbilo, pokud ano, dejte like a odběr a